Vítáme vás v Americe. Proč jezdit a podstupovat náročnou cestu do Ameriky, když nedaleko lázeňského města Františkovy Lázně se nachází přírodní rezervace Amerika se stejnojmenným rybníkem? Toto místo láká návštěvníky lázeňského města a je velmi lehce dosažitelné procházkou, na kole nebo kolečkových bruslích po udržovaných cestách a pro méně pohyblivé pacienty pomocí vláčku, a to přímo od kolonády a od sochy Františka. Tento rybník je hnízdištěm různých druhů ptactva, které je možno pozorovat z hráze rybníka. Zpestřením je i prohlídka malé zoologické zahrady, také je možné si zapůjčit lodičky nebo se občerstvit v přilehlé výletní restauraci. Zveme vás k návštěvě.